Bienvenue à Maison Lancôme. Tudíž vítejte u nás v Lancôme Beauty Institute. Dneska bych vám ráda ukázala pár triků, jak se naličit pod brýle. Tady vidíme, že Magda má štěstí a její skla oko zvětšují. A teď už můžeme začít. U Magdy jsem se rozhodla použít jenom tušku v bronzovém odstínu, aby nezvýraznili moc oko, ale jenom dotvořili rám, který je intenzivní. Tušku nanesu podél řas, kmitavými pohyby, jenom rozmažu prstama do ztracená. A teď poprosím pohled nahoru. Vidíte ten rozdíl? Takže pokračujeme. Jenom podél řas. A hotovo. Komu by bylo málo a chce líčení ještě intenzivnější, přidáme tušku a můžeme eventuálně ještě zopakovat jednu vrstvu naše krásné řasenky Grandios. Teď jsme přidali i dolní řasy a opět si můžeme porovnat pohled skrz skla.